Dobrý večer. Vítejte u druhého vydání Trendů z dopravy CZ, tentokrát o budoucnosti dálkové železnice a železniční dopravy tady v České republice. Jak bude ministerstvo dopravy otevírat trh? Jak to ustojí České dráhy? Jak se na to těší soukromí dopravci? A stane se někdy OneTicket víc než jenom železniční jízdenkou, ale skutečně jízdenkou pro celou Českou republiku i mimo dráhu? Tak právě o tom dnes budeme diskutovat. Pozvání do Trendů z dopravy CZ přijal ministr dopravy Martin Kupka. Vítejte, pane ministře, dobrý večer. Dobrý večer. Generální ředitel Českých drah Michal Krapinec, i vám dobrý večer, pane řediteli. Dobrý večer. Zakladatel a majitel Regiojetu Radim Jančura. Dobrý večer. A také Jan Paroubek, ředitel státního podniku Cendis a muž, který prošel Českými drahami a stál zároveň při založení a rozjezdu jak Regiojetu, tak Leo Expressu. I vám dobrý den, pane řediteli. Dobrý večer. Vysíláme pro vás živě ze salonku Tomáše Garrigua Masaryka v železniční stanici Praha Davice a tak velké poděkování patří i Správě železnic za to, že můžeme být v těchto těch krásných prostorách. No a jelikož vy, čtenáři deníku z dopravy CZ, jste nám psali během víkendu celou řadu otázek právě na naše hosty, tak v druhé části pořadu dojde i na ty otázky, které jste posílali právě vy. Pane ministře, začnu rovnou s vámi s dovolením. Jaký je přesně aktuální plán liberalizace české železnice? Protože těch plánů v minulosti a termínů tady ze strany ministerstva bylo už opravdu hodně. Tak pevně doufám, že za 4 dny se nám podaří vypsat spolu s Bavorskem výběrové řízení na budoucího dopravce pro spojení mezi Mnichovem, Plzní a Prahou. Zároveň bychom chtěli ještě v průběhu letošního léta vypsat výběrové řízení na dopravce, který by zajišťoval zbývající relace přes Plzeň od Prahy. No a pak, když se podíváme dál z hlediska perspektivy toho letošního roku, tak bychom rádi spustili také výběrové řízení na soubor Jižní Čechy a v příštím roce to bude celá řada soutěží, určitě soubor Minideal, který zahrnuje spojení mezi Pardubickým, Královéhradeckým a Libereckým krajem, té takzvané staré jiho-severo-německé spojovací dráhy a samozřejmě také spojení mezi Prahou a Turnovem a Libercem. Tak to jsou konkrétní plány, kam je možné dohlédnout a tam, kde bychom se mohli v tom příštím roce ještě podívat, tak je rychlíkové spojení Praha-Příbram-Písek České Budějovice. Ve všech těch případech se bude jednat o otevřená výběrová řízení, kde výsledkem bude smlouva na 15 let. To nejpodstatnější a soutěž, na kterou se upřímně těším, je právě ta, kterou dohadujeme s Bavorskem, protože na tom současném spojení mezi Mnichovem, Švandorfem, Plzní a Prahou evidujeme celou řadu stížností, zejména na služby a na kvalitu služeb, které poskytuje ten bavorský dopravce, tak pevně doufáme, že tahle ta soutěž významně zkvalitní služby pro cestující. Jaký bude tedy finální termín nebo finální datum, kdy dálkové linky, které objednává ministerstvo dopravy, budou v České republice kompletně vysoutěžené a budou mít dopravce, které vzejdou pouze z veřejných soutěží? Díváme až někam k polovině té další dekády a k jejímu konci. Co je ale podstatné, že tady je výhled reálný, garantovaný toho, jak se bude na české železnici soutěžit. A tady by mohla zaznít slovo, a ona nepochybně proběhne, debata o tom, že pro jedny je ta liberalizace příliš rychlá, pro druhé je pomalá. Zároveň je důležité zachovat takovou liberalizaci, která bude schopná garantovat kvalitnější služby. A tady já chci říct zároveň, že pro ministerstvo dopravy to bude znamenat nový nárok, protože toho času je to bohužel tak, že sledujeme nedostatky jak u soukromých dopravců, tak u národního dopravce. Tak o tom budeme dnes. A je to dokonce v mnoha směrech ve velmi podobné váze, tak na nás bude, abychom v okamžiku, kdy se bude tímto způsobem soutěžit ve větším rozsahu, abychom dokázali taky ve větším rozsahu kontrolovat kvalitu těch služeb, protože na ní záleží a přirozeně každému státu půjde o to, aby se k těm cestujícím dostali opravdu co nejlepší služby. Na české dráhy začínají zažívat to, že začínáte zatím postupně, ale přesto měnit ten jejich trh, ten hájený rybník. Pane řediteli, teď se obracím na české dráhy. Jak se vám tohle poslouchá? A jak se smiřujete s tím, že prostě už neplatí, že české dráhy tady jsou pro stát tím hlavním partnerem, ale prostě budete jako jedni z mnoha na úplně stejné startovací lince?
Tak jsou to vlastně pravidla, kterými jsme se rozhodli jak jinak než respektovat a jsme tak připraveni se tomu maximálně přizpůsobit. Je potřeba říct, že Česká republika tady v tom je jedna z prvních v rámci Evropy, kde se liberalizuje i ten rozsah, je svým způsobem unikátní, byť ne napříč celou Evropou, ale za České dráhy můžeme jako deklarovat, že budeme připraveni plně v těch nabídkových řízeních obstát a dávat takové konkurenceschopné nabídky, abychom si ten tržní podíl, který hlídově chceme udržet, prostě zachovali. Známe, říkáme odpovědně, budeme připraveni a i to, že ten poslední vlastně jako rozhodný den, kdy se dá dělat to přímé zadání, je prosinec 23 a od té doby jsou pouze nabídková řízení, je pro nás v tuto chvíli už vlastně jako velmi vítaný nějaký bod zlomu, kde my víme, že ty pravidla hry budou jasně stanovený, platí pro všechny a jsou prostě transparentní. Já byste říkal, že jsou různé přístupy. Chápu, čtu správně mezi řádky, že říkáte, nemuselo by to být přeci tak rychle? No jasně, tenhle kondicionál platí, ale je to. To znamená, teď asi můžeme jakoby spekulovat, jak by ty České dráhy mohly vypadat kdyby, ale ta úvaha už dneska jako nedává ani hlavu, ani patu, protože víme, že to je rozhodnutý. To znamená, my jsme připraveni ty pravidla hry naplňovat bez dalšího. Tomu rozumím, ale zevnitřku Českých drah často zaznívá, že stát by měl přeci víc chránit, stejně jako to dělají ostatní země, nebo řada dalších zemí v Evropě, toho svého dopravce. A není nezbytné rozdat úplně všechno. Pane ministře, jenom vteřinku. Nemyslíte si to? Ano, souhlasím s vámi do té míry, že stát je tady v takovém schizofrenním postavení. Uvědomuje si, že ty České dráhy jsou vlastněný státem. To znamená, jakoby 100% akcí Českých drah vlastní Česká republika, ergo každý občan je svým způsobem akcionářem té firmy. A stát je v takové, řekněme, jakoby složitý situaci, že na jednu stranu říká, musím liberalizovat, je to nějaký jako evropský trend a chci to dělat. Má to prostě ten smysl zlepšit kvalitu těch služeb, otevírat ten trh, ale zároveň tím samozřejmě jako může docházet k nějakému vnitřnímu poškozování toho národního dopravce, což samozřejmě z pohledu vlastníka nemusí dávat úplně jakoby vždycky smysl. A třeba evropský státy typu Belgie nebo Dánsko se rozhodly, že tomu národnímu dopravci dají trošku víc času. To znamená, tam se ještě vlastně uzavřely desetileté smlouvy na zadání výhradně závazkové dopravy státnímu dopravci a řekli, jasně, ať ten náš národní dopravce dá malinko do formy a od toho roku 2033, kdy už to přímý zadání neodpovídá vlastně vůbec do úvahy, protože to vlastně tak ta legislativa říká, tak do toho dne se ten národní dopravce musí dát do formy. A na to se právě ptám, neměl byste jako manažer, vrcholový manažer národního dopravce bojovat za to, aby těm Českým drahám to neotevřeli pod rukama? Ne, já si myslím, že jako ten manažer národního dopravce musím ctít strategii, kterou nějakým způsobem tady ten stát nastavil a respektovat pravidla hry, který ten stát na ten stůl dal. To znamená, když se tady rozhodlo v nějaký čas, že se ta liberalizace bude dít právě tady v tom harmonogramu a v tomhle tomu fairplánu, tak mým úkolem není nic jiného, než na ty dráhy připravit, ne proti tomu bojovat. Jak je připravujete? Budeme o tom mluvit za malou chvíli. Martin Kupka chtěl reagovat. Já jsem chtěl jenom potvrdit to, že na druhou stranu pro České dráhy tohle může být silná motivace a impuls, aby rychleji zkvalitňovali svoje služby. Já jsem zažil dobu, kdy do České republiky přicházeli soukromí dopravci, začali v komerčním riziku poskytovat své služby a reálně to vedlo k tomu, že tehdy národní dopravce skokově posílil svoje schopnosti. Mně záleží na tom, aby se i teď v tom liberalizačním postupu odehrálo totéž, aby se pískala všem rovina, a to je úkol ministerstva dopravy. A chci zároveň říct, abych vysvětlil i tu schizofrenii. Samozřejmě, že odpovědností ministra dopravy je lpět na tom, aby České dráhy prosperovaly a aby poskytovaly co nejkvalitnější služby. A je to pro ně složitější disciplína v mnoha směrech, protože v tuto chvíli mají více než 80% podíl na trhu a ta role toho, kdo má takhle významné postavení, i jeho odpovědnost, ta sociální odpovědnost je větší. Za mě je ale podstatné, aby se s ním České dráhy v dobrém vypořádali a ve výsledku je to posílilo. Rozumím, vy to děláte v podstatě pro jejich dobro. No tak konec konců, kolikrát jsme slyšeli, to nechci teď jako parafrázovat a říct, jak a předášet to do pozice jako rodiny. A nejsem taťka Českých drah, ale na druhou stranu přeci toho, na kom vám záleží, tak byste odváděl medvědí službu, kdybyste ho nechal lenivět, nebo kdybyste na něho vlastně naopak neuplatnil prostě stejně přísný metr jako na ostatní. A v tom případě myslím, že České dráhy by měly poděkovat Radimu Jančurovi, protože ten odvedl za posledních 10-12 let medvědí obrovskou službu v tom, aby České dráhy nelenivěly. Říkám to dobře? Já děkuju oběma pánům za moudrá slova, protože ono to opravdu tak to je. 12 let jezdíme,
A předtím minimálně 8 let jsme mluvili o tom, že budeme jezdit, čili jsme drželi České dráhy už trošičku v napětí. A to jim opravdu jako prospívá. Je potřeba se podívat ne zatím na ten západ od nás, ale na východ od nás. A České dráhy jsou jednoznačně nejlepším státním východoevropským dopravcem. Za ním a není dlouho nic a pak až jsou ti ostatní. Takže jde vidět, že tenhle ten přístup je správný a vytváří tlak nejenom z vrchu, ať už z ministerstva nebo od vedení Českých drah, ale i vlastně ze spodu, protože i ti zaměstnanci nechtějí být druzí nebo horší než ten soukromník. Prostě budoucnost železnice je barevná železnice a jakou pozici budou mít tady České dráhy za 10 let, bude záležet prostě jenom na nich. Jakou pozici bude mít za 10 let RegioJet? No, to bude záležet na tom, jak budou šikovný nebo nešikovný České dráhy. No, ne, já myslím, že spíš slovy, které jste použil před chvílí, to bude záležet jenom na vás. Ne, ano. On je potřeba, to jsou základní principy ekonomie a trhu. To znamená, že České dráhy je pořád potřeba říct, že je moloch, tak neboť je to státní firma a je to velký dopravce. To znamená, on jak bude menší a menší a to se bude opravdu dít, je potřeba říct, že ve chvíli, když České dráhy nezískají v následujících letech moc soutěží, tak to není důvod ke kritice, ale musí to být dostatečná, jak bych řekl, sebereflexe, aby ze sebou něco udělali. A naopak, takže České dráhy budou menší a budou teda, měly by se stát efektivnějšími, protože budou menší. A naopak RegioJet a ostatní budou molochovatět a my se pak někde uprostřed setkáme s podobnou ekonomikou a takhle vlastně má fungovat trh, že tam jsou podobné firmy s podobnou efektivitou. Mě by zajímalo, jestli máte nějaký odhad procenta, jak chcete, aby velký. Teď jste slyšel od pana ministra, kolik soutěží je před námi, tak první otázka je, jestli RegioJet bude chtít jít do všeho, nebo jestli budete zvažovat. A druhá otázka, kam až vlastně chcete růst? České dráhy mají jednu obrovskou výhodu. A to je přístup k penězům. Banky a finanční instituce, ale vlastně investoři. Tak druhou otázku na RegioJet začínáte Českými dráhy. Uvědomujete si jo, to? Jo, tak to je ta ano. Naše nevýhoda. Že naš limit je jednak jakýsi přirozený růst, to znamená, aby jsme byli schopni nabírat lidi, a dále to, abychom měli finance na nákupy. Finance budeme mít tehdy, když budeme generovat zisk, ten generujeme a my jsme řekněme to, co každý rok vygenerujeme v zisku, jsme schopni v šestinásobku převrátit do investic. To znamená, pokud se nám bude dařit, což se děje s výjimkou covidu, tak tím pádem jsme schopni ročně investovat kolem 3 miliard do nových vozidel a to znamená vyhrávat dost většinou velkou část. Většinou soutěží jste připraveni vyhrávat. Ne, a rozumím tomu, ale že půjdete do všeho? Tak já myslím, že ano. Mělo byste to zkoušet, ne? Pane řediteli Krapinče, jak se vám poslouchá, že České dráhy budou menší a menší? No, tak není to překvapení. Samozřejmě je to trend, který bude následovat. Když se podíváme, dopadlo naše jakoby domácí kargo, tak taky jsme začínali v roce 2008 s nějakým 97% podílem. Dneska máme 66 a ukazuje se, že to kargo vlastně výborně funguje. Jo. Když se podíváme třeba na zahraniční trhy, tak na třeba regionální dopravě v Německu, tak Deutsche Bahn vyklesal ze 100 na 66% a taky z toho prostě jakoby nejsou čerti po chalupě. Jo. Takže já si myslím, že i to, že ten podíl Českých drah se bude snižovat, je logický důsledek té liberalizace. Kam až může klesnout, aby to bylo v pořádku? I pro vaše zaměstnance, teď se dívá celá řada vašich zaměstnanců, co jim vzkazuje generální ředitel Českých drah? Kam až může klesnout váš podíl? Já zaměstnancům vzkážu, že se budeme rvát o každou zakázku, která bude dávat ekonomický smysl pro ten provoz. Jo. To znamená, já tady nechci malovat nějakou jakoby čáru, kde řekl jsem, plánujeme jako vyklesat, tak to určitě není. Není tady vlastně ani žádný jakoby plán exitu z nějakých vlastně jako zakázek. To důležité je říct, že my budeme dávat nabídky do všech relací, kde to bude ekonomicky dávat ten smysl. To znamená, my plánujeme v nějakém střednědobém horizontu, to zná rok 2030, což je ten rok vlastně plus, kdy končí ty desetiletý smlouvy z roku 2019, tak tam bychom rádi drželi tržní podíl mezi 75 a 80%. Jestli se nám to podaří, já věřím, že ano. Pane ministře, jaké je vaše očekávání jako majitele od Českých drah? Já jsem to tady vlastně popsal. Já chci, aby České dráhy byly schopny poskytovat kvalitní služby. Je jasné, že z hlediska statistiky nemůžou vyhrát všechny soutěže. To znamená, je možné, že ten podíl klesne. A je to přirozené. Zároveň je ale důležité, a to je úkol na ministerstvu dopravy, aby opravdu v rámci těch soutěží se podařilo nastavit ty podmínky tak, že se omezí možnost například vítězit prostřednictvím dumpingových cen.
aby se tady opravdu České dráhy, které mají přirozeně nůž na krku, nedostaly do nevýhodné pozice. Aby v tomto směru, a my jsme to zažili i v jiných zakázkách, kde prostě některé firmy, a teď nehovořím adresně k RegioJetu, prostě šly do velkého rizika, nabídli dumping, nebo nabídli třeba opravdu významně nižší cenu, aby to někde odjinud kompenzovali, získali ten náskok. No, to není žádoucí, protože to potom opravdu takhle dravá soutěž může vést k tomu, že na to doplatí cestující. To si ostatně České dráhy vyzkoušely už před nějakými možná 15 let, je to? Na linkách Liberec, Pardubice nebo Plzeň Most, tuším. To byly ceny, o kterých se hodně diskutovalo. A pardon, že jsem vám do toho skočil. Já jsem chtěl zároveň povědět, že samozřejmě mě záleží na tom, aby i z hlediska toho, že spousta lidí, a to je taky výsada Českých drah, tu firmu má ráda. A aby v ní prostě mohla sloužit, aby prostě pro ní České dráhy dokázaly v té další perspektivě zajistit práci. Tak já mám zájem na tom logicky, aby uspívali v těch soutěžích a uvidíme, jak se jim to podaří. Každá ta firma, jak tady zaznělo, v něčem mají České dráhy snažší přístup k většímu balíku peněz. Na druhou stranu mají také zásadní nevýhody a to všechno je tak jako v životě. Ty věci prostě mají dvě mince, dvě strany každé mince a tohle musíme spravedlivě vnímat. No a to je otázka na Michala Krapince, protože České dráhy a management Českých drah často používá formulaci, že ty podmínky třeba s RegioJet nebo s ostatními, které vy máte, startovní prostě nejsou srovnatelné. Tak když byste teď měl pojmenovat, v čem jste proti soukromníkům v nevýhodě, co by to bylo? Tak je potřeba říct, jak říkal pan Jančura, že my máme jako národní dopravce spoustu výhod, jo? Ale kdybychom se měli zaměřit na ty nevýhody, tak celá jedna věc, která je, bych řekl, velmi zřejmá, je, že to České dráhy jsou svázané se zákonem o zadávání veřejných zakázek. Což jako v pořádku, protože ten zákon hlídá nakládání s nějakým veřejným rozpočtem. To znamená, já neříkám, že České dráhy by neměly být vlastně podkuratelou toho zákona. Ale když si vezmete, že i ty ostatní dopravci vstupí do té závazkové jakoby smlouvy a mají nějakým způsobem úhradu z rozpočtu, tak já říkám, jestli by i ten soukromý dopravce neměl být náhodou třeba jakoby optikou zákona o zadávání veřejných zakázek kontrolován. No a jestli náhodou by ta povinnost vystupovat podle toho zákona o zadávání veřejných zakázek neměla platit i pro ty menší hráče. A to v případě, že z těch veřejných rozpočtů v rámci závazkové služby čerpají ty finance taky, stejně jako České dráhy. A proč vlastně je to komplikace, možná vysvětlím, protože ten zákon dává celou řadu vlastně jakoby lhůt, podmínek a váží na sebe jako velký administrativní aparát, abychom museli jakoby naplnit veškeré ty podmínky toho zákona. Potom samozřejmě, když se nějaká soutěž nelíbí komukoliv z dodavatelů nebo třeba z konkurentů, je docela jako jednoduše ta soutěž zablokovatelná na tom ÚOHSu a to se nám stávalo, že tam zakázky visely jako měsíce, potom třeba roky. Rozumím, co říkáte, ještě než se dostaneme k jenom Paroubkovi, rychlá reakce Radima Jančury. Jako podepsal byste to a neměl byste být tak trochu víc jako podkuratelou zákona o veřejných zakázkách, když vám jde o státní zakázky? Je to fér? Máte tu výchozí pozici stejnou? Já chápu, že je to oprus pro České dráhy dělat veřejná řízení. Tak tam nejde možná oprus jako o to, že si přijdou znevýhodněné proti vám. To není o financích, je to prostě o času, je s tím prostě práce. Je potřeba, je speciální odbor, který musí řešit nákup. Může to skončit u ÚOHSu a ten nákup může být zablokovaný například. Ano, tak musí tu zakázku dělat tak, aby se nikdo nemohl smést, jo. Ale to nedává smysl, aby soukromník šel stejnou cestou. On se předpokládá, že veřejná firma, což jsou České dráhy, se tam může vedení dělat věci neefektivně, takzvaně krást. Tudíž prostě tuto povinnost mají. Proč bych já kradl ve vlastní firmě, že jo? Takže ve chvíli, když budu neefektivní, tak... A vy říkáte, že v Českých drahách se krade? Říkám, že to je prostě princip, že se musí předpokládat, že ve veřejných firmách, včetně Českých drah, se krade. To neříkám, že se tam krade, ale takhle to předjímá stát, nebo respektive pravidla Evropské unie. Já bych se ptal Jana Paroubka, který prošel jak Českými drahami, tak RegioJetem, tak Leo Expressem. Vy můžete srovnávat? Můžu srovnávat. Já tady samozřejmě jenom k tomu zákonu o zadávání veřejných zakázek, to je samozřejmě jakýsi blokr, který si stát vybudoval jako svoji ochranu, že jo, proti nějakým penězům, který by mohly být někde jinde. Ale takže víceméně může jako si za to sám, že vlastně České dráhy jsou teď v té pozici. Kvůli, já říkám, že kvůli 1-2% nepoctivých lidí tady máme takovouhle ochranu, která nutí ty státní subjekty
nakládat s prostředky veřejnými jako rozumně. Takže jako v tomto to vnímám a samozřejmě Radim má pravdu v tom, že říká, nebude sám jako znevýhodňovat svoji firmu tím, že by pořizoval nějaký zbytečně dražší vozidla. Protože pokud chce uspět v takové soutěži, tak samozřejmě musí jít tou, řekněme, nejvýhodnější cestou, takže schání samozřejmě ty nejvýhodnější podmínky, ale přirozeným způsobem. No a jediná výhoda je, že my můžeme hrát jakýsi cenový ping-pong. Ty jsi dal tolik, když dáš ty tolik, tak ti to dám, já ti to nakonec nedám, protože ten by mohl ještě. No ale stejně tak můžete stejně tak můžete vyloučit dodavatele, se kterým prostě, který se vám neosvědčil, tak mu řeknete tak, stopka, od tebe už nenakupuju. Ano, pokud soutěžíte podle zákona o veřejných zakázkách, tak se může stát, že vy soutěžíte někoho, promiňte jenom, a tak vy soutěžíte někoho, o kom víte, že třeba není úplně spolehlivý, což se Českým dráhám děje třeba s dodavateli opravárenských služeb, a jako není z toho cesta ven. Tak je to fér? Jan Paroubek. Ale dobře, já se nadechuju. V tomhle má právě zákon o zadávání veřejných zakázek určité nevýhody. Ten ping-pong, o kterém mluví Radim Jančura, tím se dokážete často dostat k mnohem výhodnějším podmínkám, než když jednou uděláte zadávací dokumentaci, vysoutěžíte dodavatele a dostanete nějakou cenu. Vy jste schopen právě při tom ping-pongu jednat o těch podmínkách a dostat se možná i k lepší nabídce, než byste ji dostal, kdybyste vypsal to výběrové řízení. Pane ministře, jistým ping-pongem byly i rozstřely, protože zatím má stát, co se týká dálkové dopravy, za sebou skutečné plnohodnotné výběrové řízení jedno, na linku R9. To vyhrál RegioJet. Možná osobní otázka, překvapilo vás to, že to nebyly České dráhy? To nebyla otázka překvapení v okamžiku, kdy vstupujete. Zajímalo, jestli vás to překvapilo. Přece máte situaci, kdy jeden prostě vyhraje. A vždycky, pokud k tomu přistupujete otevřeně, musíte připustit, že vyhraje prostě někdo jiný, než jsou České dráhy, nebo než je třeba ten, jehož ekonomiku do jisté míry ovlivňujete, sledujete a motivujete ho k tomu, aby byl co nejlepší. Já se tady vrátím k několika bodům. Já jednak vůbec nechci připustit, že by se mělo v Českých dráhách krást. Z principu. To, že to zazní, mě vlastně nepřekvapuje, vadí mě to, protože já bych se třeba nikdy neodvážil ani předjímat, že by se někde u Leo Expressu nebo v RegioJetu mělo krást. Na druhou stranu musíte počítat s tím, že Radim Jančura na lehce agresivním marketingu má postavené úspěšné podnikání. Ať je jakkoliv agresivní a ať jakkoliz získává svoje klienty, ale tady možná, to není pole marketingového boje. To není pole marketingového boje o nové cestující. Tady je to přece debata o tom, jak to nastavit co nejlépe. A platí, jak jsem říkal, že všude jsou mínusy a nějaké plusy. České dráhy mají relativně naloženo víc z hlediska možnosti rychle a pružně reagovat na tom trhu, protože samozřejmě ty veřejné zakázky představují administrativně značnou komplikaci. V okamžiku, kdy vstupují do nových soutěží a podmínkou té soutěže je zajistit nová vozidla, tak to znamená velmi složitě prověřovat v nějakém předtržním prostředí, v předtržních konzultacích, jak by to bylo možné zajistit, jak by to bylo možné sehnat. A vždycky tam budou logicky před rizikem, že se někdo podle zákona 106 zeptá, jaké nabídky jste dostali. A to je obrovská nevýhoda pro České dráhy, se kterou se musí vypořádat, bojují s ní. Na druhé straně, jak zaznělo, mají i své výhody. Já si troufnu tvrdit, že prostě před námi je období, kdy to rozhodně nebudou mít České dráhy snadné, ale musí se s tím vypořádat, protože na konci, a to se vracíme na začátek toho pořadu, je prostě snaha zajistit co nejlepší servis cestující. A o tom už jsme mluvili, Radim Jančura se jenom nadechoval, že by řekl ještě konkrétní příklady. Ne, tak teď jsem zvědavý. Minulost těch veřejných zakázek vzhledem související s nákupem kolových vozidel nebyla šťastná. Prostě mířilo to všechno do škrovky. Byla to věc politická, z politického zločina, ale to už myslím, že dávno pryč. Jo? Ale relativně nedávno, to jsou možná dva kolegové před váma, se soutěžilo operativní leasing na lokomotivy. Je vlastně taková společnost jako vy vlastně by vůbec neměla nic mít na operák, to nedává smysl, být s právem od koupení. A tam jsem měl prostě informace, a to bylo opravdu nedávno, to je tak asi 2-3 roky. Tak poprosím teď reakci pana ředitele Krapince. To bylo před ním. Nevím, která zakázka by to měla být, říkáte operativní leasing na? Na problém lokomotiv. A o společnosti Škodovka říkáte? Ne, tohle. Tak pojďme dál, pánové, pojďme no, zakázky, můžete si to říct potom. Já můžu tady říct, co se mi doneslo k uším a můžu tady podobným způsobem osočit kohokoliv. Takovouhle debatu já fakt nechci.
A není to fér z vaší strany, pane Jančuro. Já respektuju vaše úsilí, ale jako prezentovat, že jsem někde slyšel, že se taková věc odehrává, není férová. Nemusím radit, abyste se podíval na tu smlouvu, že dá se s ní pracovat, protože to máte na operák a můžete to překlopit. Tak, pánové, a teď jste v opravdu velkém detailu a já vás poprosím, abyste to dodiskutovali případně po skončení dnešního pořadu. Jan Paroubek by na to moc rád reagoval. Já bych jenom, to bylo, bych řekl, nešťastně jsme sklouzli k těm veřejným zakázkám, ale tam je opravdu znevýhodnění Českých drah i z toho časového hlediska. Ta veřejná zakázka prostě je časově náročná, nejenom její vypsání, ale pak může mít docela dlouhý průběh. A z pohledu těch výběrových řízení to může být i docela riziko, protože ta výroba těch vozidel potom trvá třeba 2 roky. A pokud předtím musíte udělat veřejnou zakázku, která může zabrat i rok, pokud jsou tam odvolací řízení a takhle, tak celý ten proces před tím uvedením do provozu může dostat docela vážné trhle. Tak a já bych pomalu rád uzavřel teď už téma veřejný zakázek, jenom se tam ministra Martina Kupky. Co podle vás přinesly dosavadní rozstřely státu, daňovým poplatníkům a České železnice? Jenom na dovysvětlenou pro ty, kteří třeba nesledují tak bedlivě to, jakým způsobem se liberalizace odehrává. Ty rozstřely jsou taková specifická forma vlastně jakéhosi výběrového řízení, kde v okamžiku, kdy ministerstvo dopravy avizuje uzavření budoucí smlouvy, tak konkurence se může přihlásit, dát nabídku, která se pak posuzuje a je na ministerstvu dopravy, aby si vybralo tu vhodnější. Já jsem přirozeně zastáncem toho, že konkurence je základní motor dalšího rozvíjení služeb a rozvíjení kvality služeb. A můžu vás poprosit o konkrétní odpověď, co tedy ty rozstřely zatím přinesly? Je to úspora, je to zvýšení kvality, co to je? Já si nejsem jistý, jestli je to nutně v tuhle chvíli zvýšení kvality. Jak jsem říkal, dneska všichni dopravci čelí podobným problémům. Nevracejí se jim vozidla z oprav. Čelí opravdu tomu, že nejsou s to dodržet vozbu. A mají tady v tomto směru všichni vlastně velmi podobné problémy. Tak říct hned, že ty rozstřely znamenaly významné zvýšení kvality, já bych si to moc přál, ale v plném rozsahu se to nenaplnilo. A úspora. Ale jenom to, že tady míříme do konkurenčního prostředí, já vnímám jako pozitivní. A rozhodně je nesporné, že to, že se na trhu objevili soukromí dopravci, znamenalo významné posílení motivace a dalších podmínek i v Českých drahách. Tak já obecně říkám, dobro pro České dráhy vlastně. Pro cestující. To nemyslím bez. Já tady říkám i lidem, kteří jsou zaměstnaní u Českých drah. Před Českou republikou je nepochybně, stejně jako před celou Evropou, významný rozvoj železniční dopravy, osobní železniční dopravy. Bude přibývat spojů. Česká republika musí vybudovat nová železniční spojení, respektive vysokorychlostní tratě v nové stopě, tak, aby vůbec umožnila další kapacitní rozvoj celé té železniční soustavy. A chci jednoznačně říct, a je to, tady bych řekl, zcela jasné, že prostě bude ten objem železniční dopravy přibývat. A že daleko větším problémem bude zajistit pro všechny ty vlaky personál, strojvůdce, ale i stevardy nebo průvodčí. A tohle všechno nás čeká v budoucnosti. Myslím, že se nikdo nemusí obávat toho, že pokud se rozhodne pracovat na dráze, že by neměl v budoucnu svého zaměstnavatele. A to je podle mě nejpodstatnější zpráva. I pro cestující, i pro ty, kteří jsou na České železnici zaměstnáni. Obracím se teď na České dráhy. Minister Martin Kupka, váš vlastník a váš nadřízený, vlastně pane řediteli, před chvilkou definoval, co si představuje o Českých dráh. Co vy byste chtěli na tom liberalizovaném trhu naopak po svém vlastníkovi, po státu? A prosím, teď jenom nepoužijte zase tu floskuli, jsem připraven respektovat cokoliv přijde. Jako kdybyste měl říct, já jako manažer Českých dráh chci pro České dráhy to nejlepší a po vás státe chci, co by to bylo? Já bych se ještě chtěl jenom vyjádřit k tomu, co říkal pan Paroubek, to je totiž jako hrozně zajímavý jakoby point k tomu zákonu. Přesně to není o té administrativě, ale ty lhůty, které ten zákon vlastně jako dává těm výrobcům na sdělení třeba té koneční ceny, jsou velmi dlouhý. A co nás třeba potkalo u té konkrétní linky R9, kde jsme teda bohužel prohráli a je potřeba pogratulovat vítězům, je, že my jsme do té prostě konečné nabídkové ceny nevěděli a neznali cenu konečnou toho aktiva, toho vlaku od výrobce, protože jsme ji nemohli v nějakém dialogu získat. To znamená, my jsme nebyli schopni v tom determinovaném čase identifikovat cenu toho nejdražšího vstupu v rámci té zakázky. Já třeba věřím, že kdybychom měli možnost s tím výrobcem ten dialog vést a tu cenu třeba, protože my jsme tam i tu PESu měli,
jsme se mohli třeba dostat na podobný vstupní parametry a cenu toho vozidla a třeba se mohli v té RDVce obstát my jako dráhy. Nicméně teď znáte termíny, teď znáte další harmonogram, takže se můžete připravovat. Mm-hmm. Ale prosím, odpovězte mi na tu původní otázku. To znamená, co byste si vybral teď, kdybyste vedle vás po vaší levici je ministr dopravy, vy hájíte České dráhy, tak co po ministrovi chcete, abyste to ustáli, abyste měli fair podmínky? My bychom chtěli, aby byly jasně definované standardy pro tu konkrétní zakázku. Dneska, když ministerstvo dopravy zadává nějaký kontrakt nebo poptávku, tak ten paleta možností, jak vlastně uspokojit ten veřejný zájem, je hrozně široká. A i to ministerstvo vlastně říká těm dopravcům, nějakým způsobem vyřešte naši potřebu, ale my bychom byli rádi jako dopravce ten národní, kdyby ty podmínky byly jakoby velmi specifikovaný a standardizovaný, aby jsme všichni jako dopravci nabízeli ty podobné služby v podobné vlastně vozové kvalitě. To třeba u té R9 nebylo tak úplně jako zřejmé, co vlastně ten stát chce. Bude, pane ministře, jasnější, co stát chce? Budeme se o to v maximálním možném rozsahu snažit. Já tohle vnímám trochu i jako kritiku, ale mimochodem to dokresluje, jak otevřená debata je venkoncem i mezi a to byla velmi opatrná kritika, a ministerstvem dopravy. Ale taky. Ale rozumím. Jenom dokumentuju, že tohle prostě je správně nastavená diskuze. Tak. Zřizovatelem nebo mezi vlastníkem. Takže bude jasně. Českými drahami. Já bych to jenom doplňoval tím, jak to je nastaveno, protože samozřejmě my vždycky musíme hledat kompromisní řešení a nesmíme dopustit, aby v tu chvíli ty podmínky vyhovovaly jenom jednomu dopravci. Takže my vždycky musíme jít do jisté míry obecnosti. A v případě třeba této konkrétní soutěže jsme samozřejmě vnímali i požadavky toho budoucího provozu. Tady bylo nastavení na to, aby tam například byly nízkopodlažní soustavy, nízkopodlažní vozidla, aby alespoň jedny dveře v rámci té soupravy prostě byly přístupné pro handicapované a zároveň, aby pro budoucí provoz splňovali tu 200-kilometrovou dostupnou rychlostní hranici. A tohle byly podmínky, které jsme nastavili, řekli jsme také, jak si představujeme takt a tady si troufnu tvrdit, že jsme šli i z hlediska jasnosti definování těch podmínek na nejzazší možné maximum. Stejná otázka pro Radima Jančuru. Co byste chtěl, sedí tady ministr dopravy, jak mají vypadat tendry? Tak, aby se dodržoval harmonogram, protože tendry už začaly zhruba před 10 lety, myslím, že první soutěží pana Stanjury, dnešního ministra financí, na linku v Ostrava Krnov Olomouc, kterou jsme v podstatě vyhráli, ale nakonec se smlouva uzavřena nebyla. Takže jde o ten harmonogram, protože to vypadá jako, že Česká republika je bláznivá země, která tady jako jediná soutěží. Není to pravda, v Německu se soutěží už více jak 10 let. Především regionální doprava. A je ono potřeba, ano, protože dálková doprava je bez dotací, takže tam není co soutěžit. A tam je potřeba si uvědomit, že na soutěžení už je jenom 7 let, protože do 10 let, od toho prosince 23, už nesmí být v Česku jediná linka, která byla zadaná napřímo. To znamená, že pokud chceme na to 3, spíš 4 roky, protože vám trvá vyběrové řízení nebo nalezení dopravce, nám zase financování, protože nemáme peníze z dluhopisů jen tak jako na jakýkoliv účel. Takže ty až 4 roky je dostatečný, to znamená, že máme 6 let na to, aby se vysoutěžilo zbytek České republiky. Jo? Takže on to je takže to přání je dodržet harmonogram. Ano. Já se obracím na Jana Paroubka, protože to, aby fungovala liberalizovaná železnice, možná se žlutým, modrým, různě barevným dopravcem, je to vlastně tomu cestujícímu by to mělo být úplně jedno, tak to je to, na čem pracuje státní podnik Cendis a to je jednotná jízdenka OneTicket. A já bych se chtěl zeptat, jaké má výsledky a jak se prodává, jaký je o něj zájem a kde je nejpoptávanější. A jestli platí to, že je nejpoptávanější na těch úsecích, kde má být, tedy tam, kde je souběh více dopravců. Spousta otázek najednou, začnu od začátku. Tenhle produkt měl těžký začátek, protože přesně tomu předcházela taková ta diskuze, jestli dřív vejce nebo slepice. V té době měly České dráhy víc než 95% na trhu a říkalo se, nemá tento produkt význam, protože tady máme jenom České dráhy, ale zároveň se říkalo, bez tohoto produktu nebude liberalizace železnice. To znamená, došlo k rozhodnutí, že abychom tu železnici nebo ten železniční provoz zpřehlednili všem cestujícím a nenutili je právě váhat, jestli jedou s modrým, žlutým, zeleným nebo jakým dopravcem, tak ten produkt se vyrobil a
popravdě řečeno nikdo nevěděl, nikdo neměl žádné očekávání. Jeho význam stále stoupá právě tím, jak stále více dopravců se objevuje na českých tratích. A v tuto chvíli, řekněme přesně před koncem května, prošlo přes OneTicket 500 000 000 Kč. Pro nás musím říct, že to je překvapení pozitivní. Z těch 500 000 000 jich 300 milionů prošlo za posledních 12 měsíců, to znamená, ten produkt stále roste a v tuto chvíli prodáváme každý den jízdenky asi za 1 000 000 Kč. A na počet jízdenek je ta 500 000 000? Na počet jízdenek je tam měsíčně je to asi 250 tisíc jízdenek. Je to výrazně víc, než jste čekali? Je to... No a to je právě to, že nikdo ze začátku nevěděl přesně, kolik toho bude. A takže my jsme, myslím, všichni, i co jsme mluvili se zástupci ministerstva dopravy, tak jsme překvapeni, jak velký ten objem je. A řekněte mi, kde je největší zájem o OneTicket? Je to místo, kde je souběh více dopravců, nebo je to cesta, kdy navazují postupně více dopravců? Je to v současné době, je to právě tam, kde je souběh. Vlastně největší počet prodaných jízdenek je Hradec Králové, Pardubice, Jaroměř, to znamená, tam je souběh Českých drah a Arrivy. Zároveň samozřejmě v severních Čechách, kde se pohybuje více dopravců, RegioJet, Länderbahn, České dráhy, GVTR, tak právě tam jsou ty uzly, kde se prodávají tyto jízdenky jako nejčastěji. Existuje roční OneTicket? Řada železničních nadšenců, ale i zaměstnanců velmi často poukazovala na to, že vlastně celoroční síťová jízdenka Českých drah začíná ztrácet pro ně smysl, protože těch dopravců nebo těch spojů, na které platí, je méně a méně, tím, jak je dopravců více. Jak se vede ten roční OneTicket? Těch síťových jízdenek se zatím prodává z mého pohledu překvapivě málo, ale právě proto, že jako stále roste poptávka z firem, zejména ze železničního prostředí, tak vlastně teďko v létě uvedeme do provozu část, které říkáme buď firemní jízdenka nebo rodinná jízdenka. My jsme udělali dva ty ekvivalenty. Takže vlastně bude umožňovat spravovat více jízdenek. Zejména z pohledu zaměstnavatele je to dobré, protože třeba pro své strojvedoucí, pro zaměstnance drah, kteří často cestují, tak bude moct pořizovat tuto síťovou jízdenku. Něco jako firemní profil. Přesně tak, bude tam firemní profil a bude to třeba právě ekvivalent, jsme udělali i pro rodiny, kde bude vlastně možnost spravovat třeba jízdenky svých dětí, protože ty využívají docela často traťové jízdenky například za cestami do školy. Já jsem se právě chtěl zeptat, jestli OneTicket v té současné podobě pro dráhu je dovyvinutý produkt, nebo jestli jako pořád dál nějakým způsobem posouvá. Já vím, že je možné kupovat kola, že je možné teď kupovat psy nově. Přesně tak, to se tam v letošním roce jsme tam dostali jízdenky pro psy a na kola. Takže teďko, co se týče železnice, tak já nechci nikdy říct, že je to uzavřené, ale myslím si, že samozřejmě dostávali jsme tam taky místenky, výběr místenky z plánku podobně, takže takové ty základní věci, které by to mělo naplňovat pro ten železniční provoz, tak si myslím, že tam jsou. Velká otázka je, co bude s OneTicketem do budoucna a velmi často skloněná otázka je, jestli má zůstat jenom na dráze. Tak. Než se obrátím na ministra dopravy Martina Kupku, jak to vidíte vy jako podnik, který OneTicket administruje? Tak my právě s panem ministrem jsme si tyhle ty cíle řekli už asi před rokem a my samozřejmě v tuto chvíli teda jsme rozjeli další aktivity, které vedou k tomu, že by se měly integrovat další segmenty, zejména ty krajské integrované systémy, které jsou, a tím cílem je samozřejmě všechno, to, abyste měli jednu jízdenku a mohli s ní cestovat vlastně kdekoliv po České republice. Pane ministře, opravdu bude OneTicket jednou jízdenka pro veřejnou dopravu v České republice, tak jak se to podařilo třeba s Deutschlandticketem teď v Německu? Může být, dokonce to, k čemu směřujeme my, pokud by to dobře vyšlo, tak by bylo pokrytí ještě většího spektra spojů. V případě toho Německa nejsou pokryté právě ty dálkové spoje, to my bychom byli schopni obsáhnout. To, co bychom asi nedokázali obsáhnout, jsou autobusové dálkové spoje v České republice, které jsou čistě v komerčním riziku. To, co podmiňuje ten další posun v rozsahu OneTicketu, je pochopitelně dohoda s jednotlivými regiony. Tady vznikly s velkým vypětím jednotlivých krajů
jejich invence, práce za to období 20 let existence krajů, pokročilé integrované systémy, kdy každý kraj se vydal trochu svojí vlastní cestou. Dokonce máme i příklad Prahy a Středočeského kraje, kde jsou to vlastně dva integrované systémy v jednom. Významně to pomohlo navýšení počtu cestujících. I proto tady se jasně ukazuje, že další integrace, možnost nabídnout cestujícím cestu s jedním dokladem je pozitivní. Spustili jsme debatu s kraji, jak to udělat, abychom se posunuli dál. Venkoncem to bude debata o ceně. Protože my bychom dokázali už v tuto chvíli asi zajistit, to je výsledek debaty v předchozích několika měsících, opravdu univerzální produkt, byl by pochopitelně drahý. Ta cesta, kterou se vydali jiné státy, ale tady narážíme na reálné možnosti české ekonomiky. V okamžiku, kdybychom takovou jednotnou jízdenku významně dotovali, tak jako to udělalo Rakousko s klimatiketem, nebo jako to dělá Německo, kde jsou to ale miliardy eur, no tak pochopitelně by ten zájem o takový one ticket byl obrovský. To vy jako pravicový politik předpokládám nechcete. O tom jsme se bavili, když jste byl hostem podcastu z Dopravy.cz. Tak když něco nabídnete, musíte na to mít peníze. Nám záleží na tom, aby se dařilo rozvíjet dopravu v okamžiku, kdy na druhou stranu bychom uvolnili peníze na takový produkt, budou nám scházet jinde. Ta matematika je v tomto směru takhle jednoduchá. Za české ministerstvo dopravy něco jako klimaticket nebo Deutschland ticket v Česku zatím ne? Zatím ne, protože na to prostě česká ekonomika nemá. Máme tady v tuto chvíli slevy pro seniory, máme slevy pro studenty. To je forma významné podpory těchto dvou skupin cestujících a nemáme finanční prostředky na to, abychom rozvinuli další takovou dotovanou jízdenku. Ale hledáme způsob, jak to udělat tak, aby ten produkt do budoucna byl nachystaný a aby třeba v okamžiku, kdy se bude posouvat mobilita veřejnosti, tak aby ho veřejnost mohla pak využít. I to, že to bude nachystané, je významná, ale významná hodnota do budoucna. A ten systém dnes by něco takového umožnil? Protože rozúčtovává mezi dopravci tržby. Jenom rychlá odpověď, jsme hodně technicistní teď, ale... Právě, že to je jedinečnost toho produktu, že ten vlastně umí rozúčtovávat každou jednu jízdenku. Jo, to znamená, pracuje na tom, že vlastně na základě validací, kde ten průvodčí ve vlaku tu jízdenku načte, my tuto informaci získáme a jsme schopni potom rozúčtovat přesně podle podílu toho, kdo jak cestoval těm příslušným dopravcům, kterým ta tržba náleží. A ten produkt je na to právě připraven, jsme schopni do toho vložit jakoukoliv část a rozúčtovat ji, která by třeba tu cestu zlevnila. A mě by možná spíš zajímalo, protože pan ministr mluvil o tom, že se jedná s krajem, že to zní všechno jako vize, jako hodně daleko, jako ten cíl. Jde to, nebo to drhne, když jednáte s krajemi? Tady jde to, ta cesta samozřejmě je trošku trnitá. My jsme právě teďko došli s kraji k jakési shodě, všichni ji chceme. I jsme našli nějaký způsob, jakým způsobem, řekněme, ty prostředky na ty kraje dostat, protože tam jde přesně o ten balík peněz, který z toho vznikne, tak každý chce ten svůj díl, který má pocit, že mu právě náleží. Ale kdybychom se četli všechny ty krajské ceny, tak bychom se dostali k produktu, který není prodejný. Když do toho vložíme určitou logiku... Jako součet za všechny, přesně, součet, za všechny roční krajské jízdenky v Česku. Přesně, tak takovou jízdenku by si nikdo nekoupil. A samozřejmě my do toho vkládáme trošku tu logiku, že když zrovna jste v Plzni, tak nejste zároveň v Brně, to znamená, že by se tam někde nějaká ta cesta ke snížení té ceny měla objevit. A to je ta věc, kterou teď s kraji řešíme. No a jsou kraje přístupné? Slyší na to, že by se zapojili do takového systému? Právě, že jsou přístupné, ale je tam ta diskuze o té ceně. To znamená, rozumím, že jo, přesně každý kolik z toho kraj, budou mít? Kolik z toho budou a, mít? A tato otázka, jestli ta diskuze se nepřesune trošku pak i na politickou úroveň, kde se bude muset nějakým způsobem... Je to spíš politická dohnout. Otázka než ekonomická, tak, pane ministře? Určili jsme směr, ten je jasný. Míříme k tomu, abychom měli pro veřejnost takový produkt. Ta další debata je o tom, jak ho zajistit v podobě, která v ceně, která by byla dostupná a která by byla dostupná z hlediska další perspektivy. A je jasné, že nejde jít tím matematickým součtem všech jednotlivých jízdenek. Pak ale musíte udělat nějaký dopočet, musíte zvolit nějaké řešení, na které kraje přistoupí a ten model bude znamenat, že pro všechny tam bude dost peněz, satisfakce na to, aby to neposlalo ty integrované systémy do kopru a zároveň, aby to bylo uplatitelné pro toho cestujícího. No a jak daleko takovému řešení jsme? Tomu pořád nerozumím. Nejsme schopni v tuhle chvíli říct
tu cenu, protože když bychom tady zveřejnili house numero, tak tím poškodíme všechny. Poškodíme tím Cendis, který na tom pracuje, poškodíme tím logicky ministra dopravy, protože ta částka by se tak to bychom neradili, objevila. To... Třeba i jo, ale nebyla by to hlavně důležitá služba, nebyla by to pozitivní zpráva pro další rozvoj veřejné dopravy. A mně záleží na tom, aby veřejná doprava fungovala co nejlépe. Teď nastřelit nějaké číslo, které by víc lidí vyděsilo, než že by jim to skutečně nabídlo realistickou cestu, jak cestovat napříč Českou republikou dostupným způsobem, to není v zájmu veřejné dopravy. Mně možná nešlo spíš o to číslo, jako o ten termín, jestli je někde na obzoru, a rozumím tomu, že zatím jste na začátku a není. Já bych se rád zeptal Radima Jančury. Relativně daleko bych chtěl říct. Jste relativně daleko, vlastně ale není. Daleko. My bychom byli schopni, pokud bychom dokázali buď to tady z kosmu vytáhnout dostatek peněz, tak bychom to byli schopni rozpohybovat. Rozumím, je potřeba schoda na ekonomice. Já bych se rád zeptal Radima Jančury, tady zaznělo, že pravděpodobně by nebylo možné dostat do OneTicketu soukromé dálkové autobusy. Dovedete si to představit? Jo, určitě ano. Ono je potřeba se na to možná opravdu dívat v horizontu klidně 10 let. 10 let uteče jako voda. Za 10 let, co tady bude? Určitě železnice, jako infrastruktura, bude výrazně nahoru. Už tady budou možná první vysokorychlostní tratě. A bude vlastně vysoutěžená i Česká republika, takže nebude skoro žádný starý vlak. Ta železnice už bude opravdu sexy. Takže připraveno to je. Dovedete si představit, že byste vůbec neměl autobusy, jenom vlaky? To klidně, ale autobusy vesměs jezdí tam, kde ten vlak je dneska, nebo není, spíš bych řekl, nebo je špatný. Já, největším naším konkurentem žlutých autobusů jsou žluté vlaky anebo modré vlaky, takže budoucnost našich dálkových autobusů za 10 let bude malinkatá. To se stalo teď na trase Praha-Plzeň, kterou byste vlastně se svými žlutými autobusy opustil. Je to kvůli tomu, že modré vlaky už jsou vlastně tak konkurenceschopné, že zájem o ten autobus není? Je to jednoznačně o té infrastruktuře, kdysi jsme byli schopni tam nabídnout zajímavou službu a nemělo smysl být někde, kde už vlastně to nedává smysl raději nasypu cestujícím do vašich vlaků, protože ta služba už je dobrá. Rychlá reakce Martina Kupky, prosím, rychlá. Na téhle vizi se zcela shodujeme. Česká republika do budoucna musí být dobře propojená země se zkvalitňující se infrastrukturou a s lepšími službami, ale pochopitelně tady zůstanou vlaky. Ty módy budou se nadále doplňovat. Teď je tady, já to taky vnímám jako správnou poznámku, pro dálkové spoje větší objem těch autobusů. Jich může ubývat, ale pořád tu autobusy budou často pro tu poslední míli, kde vlak není schopen zastavit v každé osadě, v každém sídle a tam samozřejmě ten autobus je schopen tu službu zajistit pro cestujícího mnohem lépe a pro objednatele mnohem laciněji. Jan Paroubek, prosím, rychle. Jenom rychle. Ono, ta služba má význam, když je opravdu plošná a když 100% případů můžete využít. V železniční dopravě máme nyní zákon, který dopravcům, kteří mají smlouvu se státem, ukládá tuto povinnost. Když máte krajské integrované systémy, tak tam také máte tu povinnost, nebo můžete si ji vynutit smlouvou. Ale u komerční dálkové autobusové dopravy je to složité. A pokud chceme lidem nabídnout opravdu produkt, který má význam, tak by do ní měl by tu službu mít možnost využít kdekoliv. A tohle to nejsme schopni garantovat. Je to, myslím si, že jako právo státu, protože veřejná doprava je veřejný zájem, byť je nedotovaná na komerční riziko. Ta cena je vlastně nádherná, myslím, že je to zhruba kolik koruna 65, což bych si o autobusu docela přál. Jo, takže je zde veřejný zájem, aby stát řekl, že musíme do toho vstoupit všichni. A je to. Já bych se rád teď obrátil na Michala Krapince. S tím, jak budou přibývat na kolejích vaši konkurenti, možná budou vznikat i další dopravci, možná ti současní budou silnější, tak to bude znamenat zároveň větší tlak na to, aby vy jste se dělili o infrastrukturu, která je teď v depech ve vašem majetku. Jak k tomu budou České dráhy přistupovat? No, to máte na mysli asi zařízení služeb. A fakt je ten, že kdyby České dráhy vlastně tady nebyly, tak ten soukromník bude mít velký problém, aby vůbec na ty koleje vyjel. Je potřeba si říct, že České dráhy za poslední 4 roky proinvestovaly 500 miliardy korun do něčeho, čemu se říká zařízení služeb. A to pro tu představu vlastně těch diváků je technologie, která slouží k zbrojení vodou, prostě jsou to fekální koleje a je to třeba mytí, ale jsou to i běžný údržbový práce na těch vozidlech. Jo. Takže České dráhy podle legislativy musí zpřístupnit svoje takzvané zařízení služeb a za regulovanou cenu ji poskytovat i ostatním vlastně jakoby soukromým dopravcům. Vyhovuje vám tenhle stav?
mě to tady to mě teda zásadně jako nevyhovuje, protože já si myslím, že máme díru v ceníku a udělám maximum pro to, abychom tady ty díry nějakým způsobem vylátali, protože třeba dneska, když si k nám soukromý dopravce pojede vypustit svoji vakuový WC, který má 300 litrů prostě jako fekálu, tak za tu celou službu zaplatí 127 korun, což za jeden vůz nebo za soupravu? Za 300 litrový jednovakový WC, což i za ten objem mně přijde jako velmi neadekvátní, takže je to něco, co teďka my intenzivně revidujeme a myslím si, že to je třeba něco, co České dráhy jako ekonomicky velmi zatěžuje, že musí tady tu službu pro ty ostatní dopravce zajišťovat. No a pardon, ta cena je regulovaná na úrovni koho? Jenom Michal Krapince. No, my vlastně máme tu možnost, když se sestavuje ceník, zakomponovat vlastně ty ekonomické vlastně náhly, které s tím máme a dát tam přiměřenou míru zisku, která je nějakým způsobem jakoby určena. No, nepodsekli jste to omylem někdy v historii? Prostě? No, myslím si, že jo, protože říkám, že potřebujeme zalátat ty díry v tom našem systému. A znamená to, že tedy budete zdražovat tyto služby no, pro ostatní? Máme omezenou možnost zdražit, pouze pokud bychom dokázali vydeklarovat, že ty náklady s tím spojený jsou vyšší, než v tom ceníku dneska máme. A já si myslím, že ty ceníky jsme špatně historicky nastavili a je to něco, co věřím, upravujeme. Ale potřeba si uvědomit, že ten půlmiliardový náklad, který my neseme, prostě je to balík peněz, který bych nejradši třeba já osobně předal na infrastrukturu. Pro mě má být správce infrastruktury ten, kdo má tady ty náklady vlastně jako by nést, kdo má se starat o to, že tady máme myčky, kdo tady má starost, že tady máme čerpačky, arbuzové čerpačky, fekální kole. Já si nemyslím, že národní dopravce má tady ty náklady ekonomický mít a tady ten vlastně jako by liberalizační trend podporovat zrovna tímhle způsobem. Tak teď mě zajímá pohled Radima Jančury. Ten přímo naskakoval. Když už řešíme ty srečky, tak já se k tomu vyjádřím. Ono, já chápu, že jste to museli vybudovat, ale ne kvůli nám. To není žádná povinnost to vybudovat kvůli nám, ale kvůli tomu, že máte spoustu svých moderních souprav. Takže a ty máte dneska rozsete po celé republice, tudíž tam ty fekály prostě musíte budovat. A když tam my k vám jezdíme, myslím, že do Bohumína, když tam prostě jedeme, tak vám vlastně pomáháme s ekonomikou, protože tím pádem vám ekonomika no pan ředitel toho, nevypadal, že těch 127 korun by mu pomáhalo si, s ekonomikou. A on je problém, já bych si to někde rád vybudoval, jenomže dokud nebudou prodané pozemky pod koléma v těch uzlech, to znamená de facto na nádražích, tak všechny pozemky jsou český drah. A já si tam prostě nemůžu vykopat vlastní fekál, jo? Nebo jednoduše, respektive s tím musíte souhlasit. Investice do fekálu není opravdu nic, je to hrozně levný. My teďka ji vlastně připravujeme v Malešicích, jo? Je to levná věc a ve chvíli, když tam budeme volnou kapacitu, tak ať si tam přijde takzvaně vykálet, kdo chce. Je to prostě biznis jako každý jiný. A já bych chtěl reagovat. Já bych řekl, že bychom ty pozemky velmi rádi prodali, ale vy nám to pořád někde napadáte, takže... cenu odpovídající fialové zóně, čili pozemku, kde se nedá nikdy stavět a nikoli za cenu o 100 metrů vedle na Václavské náměstí, kde se stavět může. Pořádek začala ta debata být zajímavá těmi tématy, ale tohle je téma, které si sebou Česká republika nějaký čas nese. My teď čekáme opravdu, a to je klíčový bod, na rozhodnutí Evropské komise a věřím, že na základě toho rozhodnutí pak bude možné udělat to finální řešení pro Českou republiku. Dřív to nebude a já pevně doufám, že se k nám dostane to rozhodnutí v dohledné době. A to bude znamenat pro dopravce? Nebo to by znamenalo? To by znamenalo, že se podaří dotáhnout do konce to rozdělení unitární železnice, že opravdu dojde k tomu, že veškeré pozemky pod kolejemi připadnou správě železnice, že České dráhy budou spravovat opravdu jen to, co jim náleží. A za to přísluší Českým dráhám nějaké vypořádání a to vypořádání v tuto chvíli z hlediska toho vzorce, z hlediska toho modelu rozhoduje Evropská komise, protože jakkoliv by tady udělal kterýkoliv ministr, ono rozhodnutí, tak by nepochybně bylo trnem v oku soukromým dopravcům, protože by říkali, no to jste ale udělali něco, co vlastně pomáhá tomu národnímu dopravci a kdo ví, jestli to je spravedlivé nebo to není spravedlivé. A já pokládám za důležité, že to rozhodnutí v tuto chvíli přijde z nezávislé instituce, která s ohledem na všechny předchozí kauzy je dostatečně spravena o českém konkurenčním prostředí, je si vědoma toho, že to rozhodnutí se odehrává na české horké půdě a že v tomto směru my budeme mít možnost ve finále na základě toho
rozhodnutí z Bruselu ten příslušný krok podniknout. Já se dívám teď na Radima Jančuru. Ona je to ale není jenom o přístupu k té technické infrastruktuře, ale třeba i prostoru ve stanicích. Jaké s tím máte zkušenosti? No ano, to je dobrá otázka. To souvisí trošičku s tím nešťastným zrušením UPDI, čili regulátora. Regulátor, železniční regulátor je velmi důležitá instituce. Vybudoval ho vlastně na Zelené louce pan Pavel Kodym. A v Česku je spousta úřadů nefunguje. A tenhle ten úřad fungoval velmi dobře v pár lidech. A on bude zrušen tím, že vlastně se sloučí s antimonopolním úřadem, což je zrovna úřad, který dlouhodobě nefungoval, byť má nového předsedu, ale vlastně to osazenstvo tam zůstalo stejný. Já vím, že ti lidé vlastně budou pracovat dál pro ten nový úřad, ale teďka nějakou dobu ten pan Kotera, vlastně místopředseda, který to má za úkol vést, toho regulátora, což abych vysvětlil, ten regulátor, to je zase vymyslel Evropské unie, je to správná věc, protože zejména ten malej, to jsme my, může mít nějaké těžkosti s přístupem na infrastrukturu, ať už nádraží nebo koleje, ale i vlastně ty zařízení služeb. A my tam teďka budeme dávat dva podněty, jeden je snad starý už 10 let, a to je vlastně nástěnky na nádražích, určitě tady v Davidském nádraží jsou nástěnky, a s převodem budov, které šly za 3 miliardy z Českých dráh na SŽDC, tak České dráhy získaly vlastně smlouvu, že tam mají navždy ty nástěnky za nějakou cenu a nepokládají to za zařízení služeb, ale jakousi reklamu, kdo přijde dřív, ten má a mají vlastně navždy. Ale ono to není reklama, protože jsou to informace o provozní informace typu ceníky. A promiňte, a ty pokladny? Protože já jsem se ptal na pokladny. Ano, no. Takže to bude velmi zajímavý podnik, který už řešíme dlouho. A pokladny a čekárny. V Brně máme nádhernou čekárnu pro cestující, kde mají zdarma kafe, vodu a podobně. No a dostali jsme výpověď a vlastně brněnské nádraží je vlastně poslední, jediné už nádraží v rukou Českých drah, byť provozovaný za takový podivný okolnosti nějakou podezřelou soukromou firmou, tak jsme tam dostali výpověď, protože chtěli po nás dvakrát větší cenu, aniž nám doložili tu kalkulaci, o které jste mluvil, která má kalkulovat náklady plus přiměřený zisk. Takže to budeme dávat na antimonopol. Já před Vánocema se připravuju, že tam budu spát na tom v té čekárně, protože ji nepustím. Proč to budete dělat? Protože abych nepustil pozice. Prostě ta nádherná čekárna je plná, je vlastně na celém nádraží není žádná čekárna veřejná, takže České dráhy mají svoji čekárnu, naproti, na stejném místě máme čekárnu my a my máme jít prostě nikam na první peron, na konec nádraží. Jo. Takže proto je důležitý ten regulátor, který prostě má říct, OK, když České dráhy mají čekárnu naproti, tak nech tam zůstaneme taky a platíme čistý náklady. A vzhledem k tomu, že to je vlastně váš barák, byť jako nějakým historickým omylem pana Žaludy, tak bych vás chtěl poprosit, abyste přiměl toho provozovatele, ať nedělá těžkosti. A než dostane slovo Martin Kupka, je to něco, pro co byste se přimluvil, pane ředitele Krapinče? Jako podívat, ten barák je náš, máte pravdu, ale je tam dlouhodobý nájem právě developerské firmy v Brně vystupující. Ještě máme teda jedno nádraží, Masaryčku, jste zapomněl. Ale tak tam RegioJet nejezdí, to je mimo. To znamená, že tu výpověď vám dal ten nájemce objektu. Chtěl bych nás cenu. My už tam dneska platíme třikrát víc než v pražském hlavním nádraží, aniž jsme dostali kalkulaci, vlastně jak k tomu přišel, protože tam je potřeba ta kalkulace těch nákladů, nikoli v tržní ceny. A bude to tam prostě nemilé, protože máme to zároveň místo. Pánové, budeme to sledovat dál. Já myslím, že kauza je jasná. Mě by zajímala reakce ministra dopravy právě na UPDI. Je to 23 hlavý úřad, jeden z nejmenších úřadů v České republice, kde z 23 lidí 6-7 jsou provozní zaměstnanci. Dovedete si představit, že byste něco takového ve své firmě dopustil, že by na fungování takové agendy jste potřeboval při 23 lidech 6 nebo 7 lidí, kteří budou zajišťovat jenom chod té instituce, když ten stát má zároveň svůj úřad, který tematicky řeší téměř totéž. A dokonce, když vznikal ten původní úřad pro dohled nad přístupem k dopravní infrastruktuře, tak se uvažovalo o tom, že se to stane tak jako v jiných státech součástí
ÚHOSu nebo nějaké podobné instituce, tak myslím, že to rozhodnutí, že ta agenda bude v plném rozsahu vykonávána, protože já s vámi souhlasím, že ta instituce tu má být, zvlášť v souvislosti s liberalizací, a že má v tomto směru fungovat dobře a fungovat dobře bude. Akorát bude fungovat s menšími náklady státu, což v době, kdy všichni musíme šetřit, a řekl bych, že vám by firmy nefungovaly tak dobře, kdybyste prostě dopustil podobné kroky, kdy 23-hlavý úřad spotřebuje spoustu peněz jenom proto, aby existoval. A poslední poznámka, do jaké míry opravdu čelíme nějaké hrozbě omezování přístupu pro soukromé dopravce. Tak my jsme zemí, která unikátně uvolnila dopravní infrastrukturu jak pro národního dopravce, tak pro velkou škálu těch soukromých dopravců. A dokonce narážíme na to, že naše dopravní infrastruktura tím pádem opravdu také praská ve švech. Pokud vím, tak zatím Správa železnic nikoho neposlala s tím požadavkem domů a snažila se maximálně vyjít vstříc, aby všichni dopravci mohli operovat i ve svém soukromém riziku, a na druhou stranu dneska čelíme tomu, že na té nejvytíženější části trati máme denně 435 vlaků, zatímco na třech kolejích, zatímco například v Německu mezi Pirnou a Drážďany je na čtyřech kolejích o 200 vlaků méně. Je to stěží ujezditelné takzvaně, a cestou asi do budoucna bude jednak rozšíření té kapacity. To já vnímám jako zásadní. Ale také tlak na to, aby dopravci zvětšovali kapacitu těch vlaků. To je důležitá podmínka, aby zároveň se mohli na té síti lépe vypořádat a také docházelo k menším potížím, třeba se spožděním nebo s tím, co prostě přinese přeplněná kapacita. Ale ne, pane ministře, říct, já se teď musím... My tu agendu samozřejmě zajišťovat budeme jako stát spravedlivě, akorát s menšími náklady. To je podstatné. Já se chci zeptat, ale byste otevřel velmi důležité téma. A to je kapacita tratí v místech, kde stát neobjednává veřejnou dopravu nebo tu závazkovou dálkovou dopravu a nechává tu volnou soutěž. V dnešním případě Praha-Brno, Praha-Ostrava, kde se ale reálně děje to, že jezdí velké množství velmi krátkých nebo kratších vlaků, a místa, a které vyčerpávají velmi rychle a zásadním způsobem kapacitu. Jak tohle stát bude řešit? Ve hře byly různá koncesní řízení a podobně, kde v podstatě, když může jet každý, může objednat cokoliv, tak nákladní dopravci celkem oprávněně řvou, že to prostě půl dne odstojí, než se na koleje dostanou, aby projel tu jeden komerční vlak Českých drah s pěti vozy, tu další vlak o elektrické jednotce s pěti vozy, místo aby jel jeden 13-vagonový speciál pro všechny. Tohle porovnání máme k dispozici, porovnání s Rakouskem, s Německem, věnujeme tomu pozornost. Je to zároveň klíčový argument pro to například vybudovat zkapacitnění trati mezi Velkým Osekem, Hradcem Králové a Chocní, protože to je jedno z těch nejužších. Mě jde spíš o to řešení jakoby toho problému. To řešení je buď to vtrhnout na ten trh a říct ty a ty méně vlaků a můžeš si prodloužit ty stávající soupravy. To by šlo, ale samozřejmě znamená to významný zásah do podnikání celé řady dopravců. Já se stejně domnívám, že k tomu budeme muset přistoupit. Podle mého soudu jediná možná alternativa je v základní diskuzi, v debatě o tom, jak zajistit ty služby tak, aby to ta dopravní infrastruktura přežila. Zároveň, aby ten výhled i pro ty soukromé dopravce byl srozumitelný, že to bude ze strany státu závazek investování do železnice v nové stopě, aby na konci byla ta vize, kdy se sem prostě dostane ve větším obsahu kvalitní moderní železniční doprava. Promiňte, já vám teď rozumím, jaké bude to řešení. No jedině diskuze s dopravci o tom, jak prodloužit jednotlivé soupravy, zvětšit jejich kapacitu a snížit jejich počet, abychom se na tu síť opravdu dostali. Radíme Jančuro, bude taková diskuse něco platná? Je dobrý se podívat právě třeba na ten západ nebo na to Německo. Tam se platí za dopravní cestu, jestli máte kratoučký vlak nebo dlouhý vlak. To znamená jedna klidně drahý poplatek za kilometr bez ohledu na délku vlaku. Opravdu těch pár soukrom, nebo těch pár vlaků, které na této trase to blokují s pěti vagonama, není moc. Problém je ta rozšiřující se krajská doprava, protože oni samozřejmě jdou do těch nízkopodlažních jednotek a ono je krása, že si můžete koupit klidně tři vozové jednotky a několik a spojujete si podle špiček, protože ideální ve špičce je dlouzí, pak to odpojit, celý den jezdit s kratoučkou. A samozřejmě cílem kraje naprosto přirozeným je jezdit co 15 minut, takže udělat z toho krajský metro.
A je to vlastně správně, ale samozřejmě ty kraje berou nejvíc té kapacity. A pak se může opravdu stát, že se tam nevyjde vůbec nic. No a dovedete si představit, že by přišel stát za dopravci, kteří jezdí na trase Praha-Ostrava v těch nejužších hrdlech a řekl, prosím, dohodněte se? To nejde, prostě to bylo nefér, bylo by to spoustu žalob, protože jo, stačí, první krok je potřeba udělat regulaci a regulaci skrz jednu vysokou palbu za vlak bez ohledu na délku, tak jak je to v Německu to má na celé síti. Až toto nevyřeší tu regulaci, jak říkám, ta regulace je potřeba zvlášť ke krajům, aby se rozhodli, jestli chtějí posílat kratoučký vlaky anebo delší vlaky, tak pak má smysl začít to dělat násilně. Já vidím, že se pan ministr hlásí, ale ještě by mě zajímal názor Michala Krapince. Protože Praha-Ostrava je trať, kde vy zrovna s vašimi komerčními vlaky, to nejsou vlaky, které by měly 10-15 vozů dnes už. No ona ta dohoda je vlastně s dopravcem principálně vyloučená s dalšími, jo, tady nějaký evropský soutěžní právo, a kdybychom se domluvili vlastně byli s Regiojetem. Nebo byli byste v kartelu? Samozřejmě. No a my bychom si jako rozdělovali v podstatě jako by ten trh podle nějakých časových pásem, tak skončíme vlastně jako by na komisi a dostaneme oba nějakým způsobem flaster za to, že se chováme protisoutěžně. To jako reálně nejde udělat. Rozumím. Jan Paroubek. Jenom krátký takový bod. Ono kromě těch všech komerčních vlaků se tam pohybuje taky závazková doprava, která jako, takže je tam souběh velký, kromě těch krajských objednávek, tak samozřejmě i té závazkové dopravy, kterou stát preferuje. No a nebylo by z vašeho pohledu, jako člověka, který je na dráze celý život, řešení třeba něco jako koncesní systém? Tak o tom se také diskutovalo. Diskutovalo se o všem možném. Já nevím, já spíš myslím, že tomu pomůžou investice do infrastruktury a zkapacitnění těch míst, která jsou problematická. Dokázal bych si představit, že se v prvním kroku udělají štíhlé výhybky pro větší rychlosti a podobně takové ty věci, které tu dopravu trošku brzdí. Ale nevím, jestli koncesní systém v českém prostředí, jestli by tomu pomohl. Jestli můžu tomu říct, bylo by to opravdu zbytečně rizikový, nejen kvůli koncesní systém. Tady by nebyly žaloby, ale on se může stát, že by na kod třeba vypadlo pendolino, protože bychom se prali o tom, kdo nikoliv dostane víc, ale zaplatí víc. A někdo chytrý, třeba já, bych se snažil získat úplně všechno a získal by vlastně veškerou kapacitu, a včetně pendolina. Že jo? Takže vlastně dneska ten trh je velmi stabilizovaný. Od našeho vstupu před 12 lety vlastně nezrušili České dráhy jediný spoj, tudíž vlastně ty vlaky jsou patrně vytížené a když jsou vytížené, tak to je ekonomický zázrak. Nikdo nebude jezdit bez dotací jinde než Praha, Ostrava, Praha, Brno. Takže tak, jak to je, je to status quo, který může fungovat dalších 1000 let. Jenom rychlá reakce ministra dopravy, koncese za ministerstvo dopravy, ano nebo ne? Tady platí, že má celou řadu rizik a ono by to ve výsledku mohlo přinést i žaloby a další komplikace. Já se ale vrátím k tomu, co odhalila tahle debata. Tohle není jednoduché řešení. To, že kraje rozvíjejí svoji veřejnou dopravu, jak zaznělo, je správně, ale skutečně to znamená obrovský tlak na dopravní infrastrukturu. A pak opravdu je složité, aby se tam všechny ty vlaky vměstnaly. Co by to potom mělo znamenat? No pak buď to nějakým způsobem, mimochodem, když se naplní kapacita škol, tak se losuje, což je nejspravedlivější model z hlediska toho, co je možné ještě do té kapacity vměstnat. Já toho nejsem příznivcem, jenom pozoruju, jakým dramatickým způsobem se ocitáme na hraně té kapacity. A vybudování nové infrastruktury jednak o obrovských investicích a také o čase. Máme nakročeno k tomu, abychom se s ním dokázali vypořádat. Představíme desetiletý výhled investic do dopravní infrastruktury jako jednu z klíčových podmínek pro to, aby i další vlády před sebou měly ten cíl opravdu zkvalitňování dopravní infrastruktury. A pane ministře, jiné téma. Dieselové rychlíky. Balík dieselových rychlíků v objednávce ministerstva dopravy je z drtivé většiny u společnosti Arriva dnes. Ty smlouvy budou končit kolem let 2027. Jak dál bude postupovat stát s dieselovými rychlíky? Budete chtít po roce 2030 ve své objednávce vlaky na diesel, anebo už budete v některých místech, jako se třeba mluví o Krnovsku, uvažovat o jiných projektech? Na Krnovsku se mluví o vodíku, na lince ze Zdic do Písku přes Příbram, respektive rychlík Praha, České Budějovice přes Písek, tam se mluví o tom, že by se částečně trať elektrifikovala, aby ten prostřední úsek mohli dojet vlaky na baterie. Zohlední tohle už vaše připravované tendry? Tady na začátku musí být opravdu reálná dohoda se správcem infrastruktury, aby proto připravil podmínky. To se totiž bez toho udělat nedá.
Tomu také velíte vy. 12. července, abych vám odpověděl na tu otázku, proběhne třeba jedno z těch klíčových jednání spolu s Moravskoslezským krajem o tom, jak to udělat a zároveň vytvořit opravdu závazek na straně Správy železnic, že pro tu budoucí objednávku vytvoří podmínky, ať už to bude dobíjení, to znamená bateriové vlaky, nebo vodíkové vlaky, nebo dokonce budoucí kombinace, ale podstatná věc je, abychom tam do té doby buď to v nezbytném rozsahu zavedli elektrifikovanou železnici, anebo tam také v tom dostupném čase vybudovali vodíkovou plnící stanici. A to je věc, kterou dotáhneme do konce, aby kraje věděli a aby proto mohli postavit ty soutěže. Už jsme měli možnost v České republice zažít vodíkový vlak, vyzkoušet jeho jízdní vlastnosti. Je to představitelná věc. Ale samozřejmě v tuhle chvíli to znamená poměrně významnou investici. Za stát připravíme podmínky na to, aby se opravdu budoucí objednatelé, a tady dokonce kooperujeme s Moravskoslezským krajem tak, aby on převzal i tu soutěž, kterou by jinak vyhlašovalo ministerstvo dopravy a postavil na svoji představu, tak aby tam tu dopravu do budoucna zajistil a my budeme financovat tu soutěž, kterou zorganizuje Moravskoslezský kraj, už s těmi infrastrukturními podmínkami. Vodíkové Krnovsko nebo bateriová Příbram mohou být ve hře? Jistě, ty budou ve hře a mimochodem ta dohoda bude směřovat k tomu, co právě asi v prvním kole v tom Moravskoslezském kraji, který má tu ambici v tomto směru zajistit alternativní pohony v co nejdohlednější době, tak abychom mu v tom poskytli podmínky a opravdu zajistili pro cestující v Moravskoslezském kraji alternativu v dopravě. Rád bych se teď obrátil na Jana Paroubka. A teď nevím, jestli není zklamaný podle výrazu. Není. Chtěl říct něco jiného, než... Já jsem chtěl jenom doplnit. A všechny tyhle ty věci, které zaznívají, tak mají vliv na to, jakou České dráhy vypíšou soutěž na vozidla. Tohle všechno musí vědět dopředu. A tohle to musí dát do zadávací dokumentace a vysoutěžit. A to je téma, které jsme tady už probrali dnes. Přesně, a to je ale příklad tohohle toho, že tyhle podmínky musí být známé. Já bych se s vámi rád vrátil naopak teď do historie trochu. Vy jste byl relativně vysoce postavený manažer Českých drah, byl jste u rozjezdu Regiojetu Radima Jančury, byl jste u rozjezdu Lao Expressu. Tak když se na to podíváte, před těmi 10 lety, tady Radim Jančura mluvil o problémech s pokladnami. Není tohle to, co jako Česko si zažívalo před těmi 12 lety, když začínali vstupovat první soukromníci ve velkém? No už je to asi 15-16 let, si myslím, když tadyhle to jsme si prožívali a samozřejmě je to ono. A v tehdy to bylo mnohem výraznější, protože tehdy jste prokopávali tu cestu a ta už je teďko známá, ty postupy už jsou vybudované, ale v té době jsme je právě budovali. Ona většina lidí si přesně představuje, vlak z Prahy do Ostravy a jede, ale to je ta jediná chvíle, kdy od toho vlaku vlastně máte pokoj, kdy je klid. Ale všechny ty ostatní věci se dějou, když ten vlak buď stojí v těch koncových stanicích, anebo proto, abyste zajistili ty služby, které s tím souvisí. Takže tyhle ty začátky byly hodně těžký, bylo to hodně hektický a bylo to ale krásný zároveň. A byly České dráhy velmi ochranářské? Bylo těžké prokopat si tu cestu? Z vašeho pohledu. Ono nešlo jenom ani tak o České dráhy. Vlastně vy jste si snažili najít tu cestu přirozeně někde jinde než u Českých dráh, ale musím říct, že i České dráhy nakonec jako byly vstřícné, že když jste tam přijeli s potřebou vyřešit nějaký problém, který byl technický nebo něco jiného, tak jako nakonec ta pomoc nebo ta kapacita se tam našla. Já si vzpomínám na jeden duel televizní Radima Jančury a Petra Žaludy s Klonskými Noci v Otázkách Václava Moravce. To neznělo, že? To vůbec nevypadalo, že to bylo vstřícné. Nebylo to úplně vstřícné, nebylo to jednoduché, ale vždycky nakonec jsme se dostali k tomu cíli, protože vlastně na té dráze jsou lidi, kteří to mají rádi a kterým jde o ten cíl, aby ten vlak jel a vždycky jsme nějakou tu cestu našli. Ale samozřejmě, když jsme hledali pro sebe ty základní prostředky, které jako jsme potřebovali pro ten náš dennodenní provoz, tak jsme nehledali u Českých dráh. To znamená, v případě Regiojetu jsme našli bývalou továrnu Siemensu na Zličíně, obcházeli jsme vlečky, hledali jsme nějaké způsoby, jakým způsobem to vlastně zajistíme všechno sami. Ale přece jenom narazíte někde na limit a tam už prostě v tom počátku tak soběstační nejste. Já bych se rád zeptal Michala Krapince, ještě než dojdeme k dotazům našich čtenářů, protože se blížíme do finále dnešní diskuse. Budete
nebo jste přístupní vlastně dnes jako České dráhy tomu nabídnout třeba svá nevyužívaná depa a prostory právě těm dopravcům, kteří budou získávat vaše výkony? Nebo pokud vy přijdete, já nechci spekulovat, nechci malovat čerta na zeď, ale je to racionální otázka. Pokud vy přijdete o výkony v nějaké oblasti, tak budete předávat a jste připraveni předávat třeba to zázemí těm soukromníkům? Pokud vím, tak Arriva je někde na Vsetínsku nebo ve Valašském Meziříčí právě ve vašich prostorech. Tak my primárně budeme chtít ty, pokud neobjeháme nějakou relaci, tak věříme, že jsme schopni zůstat tam jako na tom poli opravárenství a servisu. A v ten konkrétní případ jsme připraveni vlastně našim konkurentům nabídnout, věřím si, jako velmi dobrou úroveň servisu a služeb právě v místě. Takže strategií ambicí Českých drah není v případě toho, že neobhájíme tu vlastně relaci na kolejích, opustit i tu údržbovou základnu, ale naopak tu údržbovou základnu držet a rozvíjet jako nějakou další kompetenci Českých drah a nabízet právě vlastně svoje, věřím, velmi kvalitní služby, konkurenci, a to i u nás, i v zahraničí. Takže depa to znamená, je to business. Dneska je to už pro České dráhy business, pronajmu vám depo, pronajmu vám kanál, pokud odcházím, ale tady jsou mý mechanici, nechte si to udělat od nich. No, já nepronajmu ani to depo, já si depo nechám, já vlastně to nabídnu tomu dopravci jako službu. To znamená, kup si u mě servis svých vozidel. Rozumím. Jan Paroubek, rychle. Já možná jenom rychle, ono tohle ta redukce proběhla právě v těch letech okolo roku 2005 až 10, kdy České dráhy velice vyhodnocovaly to, co opravdu je pro ně nezbytně nutné pro zajištění toho provozu. A ten zbytný majetek už je dávno, dávno pryč a to, co zůstalo Českým dráhám nebo co si ponechali, tak opravdu nezbytně nutně potřebují pro svůj provoz. A věřím, že jako ta optimalizace těch údržbových základen a řekněme všeho tohoto majetku, takže teď je na takové hraně a na tom jako prostě tak, jak to potřebují. To znamená, že asi nelze si představit úplně jednoduše, že by opustili nějaký malý depíčko někde, ono už tam asi ani není. Už takové není. Já bych se rád zeptal Michala Krapince ještě na jednu věc, která je velmi často diskutovaná i u nás mezi čtenáři, tím už se dostáváme ke čtenářským dotazům. A to je, pokud České dráhy přijdou, protože naši čtenáři jsou z velké části také vaši zaměstnanci a tak mají obavu a ptají se na to. A pokud přijdou o výkon v nějaké oblasti, tak je celkem zřejmé, že provozní zaměstnance buď převedete do jiných oblastí, nebo oni budou chtít odejít k tomu novému dopravci. Ale jak to bude s administrativním aparátem? Pokud vy ztrácíte výkon, tak variabilní věc je jedna věc a všichni manažeři Českých drah říkali, je třeba zeštíhlovat administrativní aparát. Platí to pořád, anebo už jste ve finále, že není kam řezat? Tak na to vám nemůžu dát jinou odpověď, než samozřejmě. Pokud České dráhy budou ztrácet výkony a budou nějakým způsobem na těch výkonech ztrácet, tak to, kde musí být vlastně ekonomicky nějaký jako optimalizace, je právě ta správní režie. To znamená, budeme-li ztrácet výkony, není možný držet současný stav správního aparátu. A budou České dráhy propouštět v nejbližší době? Tak jak se o tom šušká? V případě, že České dráhy budou ten tržní podíl ztrácet, tak tomu přímou úměrou bude odpovídat i nějaké krácení stavu na úrovni vlastně jako generálního ředitelství, tomu říkejme, ale je to vlastně jako ten THP pracovník, nějaký ten technicko-hospodářský pracovník. Pojďme v závěru dnešní diskuse k dotazům našich čtenářů. Poslali jich obrovské množství, na každého z vás jsem vybral několik otázek. Začínám u ministra Martina Kupky. Daniel se vás, pane ministře, ptá, proč se projektují vysokorychlostní tratě z Prahy do Ústí nad Labem, když se v Německu vysokorychlostní spojení Drážďaním Berlín neplánuje a bude tam jenom 200 km v hodině. Tak má to smysl? A doplňující otázka, proč do sítě českých vysokorychlostních tratí není zahrnuto propojení Prahy a Mnichova? Poprosím vás o stručné odpovědi, vždy prosím, těch otázek je hodně. V případě toho spojení na německé straně se počítá nadále s tím, že ta infrastruktura bude schopná pojmout i nákladní vlaky, to je důvod, proč tam zůstává 200-kilometrová rychlost a platí to mimochodem i pro ten Krušnohorský tunel, i pro část tunelu středohorským masivem, kdy nám záleží na tom, abychom dokázali v tomto případě uspokojit oba mody dopravy, tak i tam bude ten limit nižší. Ale v těch ostatních částech potřebujeme vyšší rychlost, abychom se přiblížili tomu, kam se dívá ostatní svět. A je to mimochodem i příklad Německa, které také posiluje celou řadu spojů na rychlosti až k 300 km za hodinu. A co se týče Mnichova, tam počítáme jednak s vybudováním Tachlovického tunelu, tedy tunelu
tunelu, který propojí rychlou cestou Smíchov, Prahu a Beroun, a už to významně přispěje ke zrychlení té dopravy. Nám se podařilo v posledním roce posunout se v jednání s Německem tak, aby Německo dokázalo zkvalitnit tu infrastrukturu mezi Furt im Wald, Schwandorfem, Řeznem a Mnichovem. A to je vlastně klíčová podmínka, aby tam na některých místech alespoň zdvoukolejnilo to spojení. Co se týče české strany, tak tam jsme reálně dál v přípravě toho projektu pro zkapacitnění cesty mezi Plzní, Domažlicemi a Furt im Wald. A pane ministře, tunel mezi Prahou a Berounem bude? Musí být, protože je to jedna ze součástí, je to samozřejmě jeden z těch nákladních projektů, ale to je jedno z těch úzkých hrdel. My tady opravdu v té infrastruktuře praskáme ve švech. Ta dvoukolejka podél Berounky, která navíc se bude muset v následujících letech opravit, představuje vážné úzké hrdlo pro další rozvoj regionální dopravy. V tom území je velká poptávka bude po železniční dopravě a nám nestačí koleje. Michal Krapinec, otázka od našeho čtenáře. Jaké jsou v horizontu cca 10 až 15 let plány s pendolíny, když mluvíme o dálkové dopravě? Tak pendolína čekám, doufám, bezpečný osud na relaci, kde dneska jsou, to znamená Praha-Ostrava. Pendolína prošla v roce 2017-2018 významnou modernizací do sedadel, do informačního systému, dětská kina, takže s těmi vozidly nemáme jinou ambici, než je provozovat právě na relaci Praha-Ostrava. S tím souvisí otázka na komfortjety. Čtenář, který se podepsal jako captain, se ptá, proč připravované komfortjety mají brázdit Evropu od Hamburku po Budapešť a Graz, jestli by nebylo třeba rozumnější, když máme takhle hezký vlak v Česku a takhle moderní a komfortní, využít ho pro vnitrostátní linky, aby víc sloužily českým cestujícím než Němcům, Maďarům a Rakušanům. Tak to vozidlo bude sloužit i českým cestujícím, ale je potřeba si říct. Otázka je, jestli by neměly ve větší míře sloužit cestujícím. Ne, neměly. Ta vozidla jsou pořízená za konkrétním účelem primárně vlastně té mezinárodní dopravy. Ta vozidla jsou dimenzovaná na 230 km za hodinu a to přesně jakoby odpovídá požadavkům toho objednatele i nějakému mezinárodnímu partnerství, kdy přesně vlastně tyto nejmodernější vozy byly pořízeny právě pro tu mezinárodní dopravu, kterou vy jste zmínil. Ale samozřejmě na tom českém řezu si může užít výlučně český cestující a my věříme, že pro ty zahraniční cesty i ten český cestující bude využívat. Jirka se ptá Radima Jančury, když máte být dohromady s panem Krapincem vedle sebe, tak by to rád využil a zeptal by se vás, jestli stále vedete nějaké soudní spory proti ČD a pokud ano, jaké to jsou? Hejda, to jsou nějaké historické věci, myslím, že ještě je tam nějaký spor s Českým dráhama versus zprávy železnic ohledně převodu majetku z roku 2008 12 miliard, jestli tam bylo dobré ocenění. Pak se tam ještě řeší něco z Praha a Praha-Ostrava. A to myslím, že pár žalob tam ve vzduchu prostě ještě vizí. Jo, to ještě nějaké ty historické. Je potřeba říct, že České dráhy udělali jako kus práce na sobě, jo, protože vlastně poslední když jsme vstoupili, tak bylo to opravdu hodně, bych řekl, hysterické. Pan Žaluda, můj nos a podobně. A on se to hodně sklidnilo. Dneska jsou ty vztahy velmi férové, obou straně, byť konkurujeme si, tak pomáháme. Takže myslím, že žalob už by nemělo vůbec nikdy přibývat. A ten trh se hlavně zlepšuje, neboť ministerstvo dopravy prostě jasně vidí, že se soutěžit má nebo musí. A že to nějakým způsobem fungovat bude. Tor 555, náš čtenář, se vás ptám, jak zajistit, aby kromě Českých drah i ostatní dopravci, tím ta otázka míří na vás, pane Jančuro, dodržovali řádně nařízení, vyhlášky, předpisy, například takové ECM a bezpečnost práce. Dodržujete ECM a bezpečnost práce? ECM je nová bible. Jo, samozřejmě všichni jsme se museli výrazně zlepšit. Jo, všem stojí více vagónů, než bychom si rádi dříve přáli. Takže ECM je prostě bible, to nemůžete si vylhat, protože taky můžete přijít o licenci. Takže dáváte ruku do ohně za to, že je u vás všechno v pořádku. Já taky doufám, že ano. Martin se ptá ministra dopravy Martina Kupky. Kdy konečně začne ministerstvo dopravy reflektovat v objednávkách vlaků v závazku veřejné služby aspoň demografický vývoj? Další vlastní dokumenty úspěšně ignoruje roky, píše. V následujících cca 5 letech lze predikovat nárůst potřeb kapacit o plus minus 30%, nejenom za účelem dojížďky na vysoké školy. A ministerstvo dopravy na to zatím nijak nereaguje, aspoň v podobě obcí ve smlouvách nebo v soutěžích.
První poznámka, protože tohle je důležitá informace, kterou bychom potřebovali, tak už jsme zadali úkol a teď hledáme partnera, který by připravil takovou demografickou prognózu, která by posloužila i dopravcům, protože pro něj je to velmi zajímavé. Ono i pro tu soutěž, abyste ji vypsali správně, budete potřebovat vědět. My jsme doposud vycházeli z toho, jak byly jednotlivé spoje obsazené a to byla dostatečná informace. Z hlediska perspektivy, ale tohle vědět do budoucna je cenné. Je to cenné třeba i z toho důvodu, kolik to může stát do budoucna peněz. Pokud ty smlouvy budou nastavené tak, že samozřejmě zohlední počty těch cestujících a logicky také výtěžek, výnos pro toho dopravce, tak to může být velmi zajímavé právě pro toho dopravce. S větší vervou do těch soutěží pro takové atraktivní a do budoucna víc vytížené spoje investovat, víc do nich jít. A už dneska, to chci zdůraznit, je na dopravcích, aby v případě, že tohle vědí, že tam je větší zájem, tak aby ty spoje posílili. Ta možnost teoretická tu je, dokonce je to ve smlouvách uvedeno, naráží to na to, co tu zaznělo, a to je problém všech dopravců, že jim scházejí vozidla. Nepochybuji o tom, že kdyby je měli, takže by je mohli nasadit a potom by ta doprava i pro cestující byla pohodlnější a logicky atraktivnější a posilovalo by to zájem veřejnosti v těch vlacích víc cestovat. Tohle je ale limit, kterému v tuhle chvíli čelí všichni. Otázka na Michala Krapince, kterou jsme ale už možná částečně prodiskutovali. Dálkové vlaky Českých drah a Regiojetu z Prahy vyjíždí v podobné časy a do Ostravy přijíždí v podobné časy, pak je dlouhá doba, kdy nejede vůbec nic, zejména ve večerních hodinách. Po letech máme konečně grafikon, kdy odjezdy jsou aspoň seřazené, takže rychlejší vlak jde jako první a už se nemusí třeba v Třebové nebo v Zábřehu na Moravě předjíždět. Nebylo by lepší se domluvit a vyjednat, aby odjezdy byly rovnoměrně rozstřené? Věřte nebo ne, ale cestující, kteří vlakem jezdí z bodu A do bodu B, bez ohledu na barvu vlaku, by to vlastně uvítali. Lepší asi ano, nezákonné určitě. Rozumím. Otázka na Jana Paroubka od Tomáše. České dráhy mají už spoustu let velmi úspěšný produkt zvaný jízdenka na léto. Ovšem poslední dobou a také s nástupem komerčních dopravců se jejich hodnota a smysl zdá být poněkud diskutabilní. Je to narážka na to, že méně a méně spojů Českých drah. Jste proto zavést něco podobného, aby cestující měl možnost si koupit jízdenku na určité období jako OneTicket a nemusel řešit, s jakým dopravcem pojede? OneTicket na léto, pane řediteli. OneTicket podobný produkt má, máme jednodenní jízdenku, kterou jsme zaváděli na trh letos, máme týdenní jízdenku, máme měsíční síťovou jízdenku, máme čtvrtletní síťovou jízdenku, takže vlastně obdoba takového produktu existuje a určitě se dá využít. A nemusí to být nějaká komerční nabídka, prostě existuje týdenní OneTicket? Můžete právě samozřejmě využít na úplně všechny spoje všech dopravců, takže doporučujeme na léto. Od další otázka míří za Radimem Jančurou. Pane Martin se vás ptá. Pane řediteli, proč jsou ve vašem vlaku rozlišováni dvě kategorie zákazníků? Ti, které Stewart obslouží a mohou zaplatit i hotově, a ti, které sice Stewart obslouží, ale až po nainstalování aplikace a placení předem. Stewart, mimo jiné ten samý, může přijmout hotovost jenom části zákazníků a od jiných ne? Vždyť je to diskriminace, píše Martin. No, není. Prostě si můžete vybírat, jakou cílu chcete. Je to taková strategie, protože vlastně naše výhoda je, že celý vlak je jídelní vůz a aby to ty posádky zvládaly obsloužit, tak je to prostě takhle uděláno, neboť jiná cesta prostě není. Je to prostě... Je to zefektivnění servisu na palubě? Ano, ono ve chvíli, když už jenom to vlastně polovinu práce uděláte za stevarda tím, že si to vyberete a zaplatíte, tak jsme schopni v těch nižších třídách udělat více servisu. Otázka od Dušana na ministra dopravy. V jakém stavu se nachází aktuálně záměr projektu stavby železničního uzlu Brno? A jestli stále platí aktuální termín pro dokončení železničního uzlu Brno 2035? Ano, stále s tím termínem pracujeme. Nedávno jsme konec konců podepsali memorandum o další úzké spolupráci s městem Brnem. To je nádraží, které bude mít i městotvorný efekt. Je to projekt, který prošel architektonickou soutěží a je to mimochodem jedna z těch vizí, kam se má posunout Česká republika, kde ta nádraží budou tvořit moderní huby, kde pro cestující bude připravena nejenom kombinace různých druhů dopravy, ale pochopitelně také širší servis. Tím, kdo, a teď poprosím Radima Jančuru, zda by půjčil Janu Paroubkovi mikrofon. A jeho je právě teď v opravě u našich techniků. A tím, kdo z vás všech je vlastně na dráze nejdéle, je Jan Paroubek. A pane řediteli, já bych se vás na úplný závěr dnešní diskuse rád zeptal. A
Když se díváte na těch posledních 20 let železnice, vydala se správným směrem? Protože někdo říká, pane bože, takhle to nemělo být, jsme moc hujeři v tom otvírání trhu. A když se podíváte na Radima Jančuru, tak logicky bude říkat, ne, mnohem víc, já chci víc příležitostí. Tak váš pohled praktika, teď jsem málem řekl starého praktika. Já přemýšlím, hujer byl vlastně šprt a tak nějak to. Já si myslím, že ne úplně hujeři. Tady vlastně začali jsme tím plánem otvírání trhu, plánem té liberalizace a to bylo to, co tady vlastně chybělo. Byly deklarovány nějaké postupné kroky, bude se dít tohle, ale nedělo se to. A zároveň zaznívaly hlasy, chcete-li se ucházet o železniční dopravu, ukažte, že něco umíte. A to byl důvod, proč vlastně lidi jako Radim Jančura, Leoš Novotný, proč Arriva, proč všichni tyto, řekněme, společnosti, tak proč se pustili do té komerční dopravy. A tady je hrozně důležité vnímat rozdíl mezi tou komerční dopravou a tou závazkovou. To komerční je, že si definujete produkt, vlastně to si vymyslí Radim Jančura sám, Leoš Novotný sám, co chcete nabídnout, jaké služby. A ta závazková, to je naopak stát jako objednatel nebo kraj jako objednatel definuje služby, které on by chtěl a za které je ochoten platit. V komerci, tam si na sebe musíte vydělat sám, v závazkové samozřejmě taky, ale není to tak jednoduché, není tam tolik cestujících, není to prostě tržní prostředí úplně a stát vám musí doplatit něco. Ale je on, kdo zadává tohleto. A já si myslím, že ten začátek, který tady proběhl právě před těmi 15 lety, tak byl spouštěčem toho, že teď je to opravdu na dobré cestě a že ta úroveň těch služeb se výrazně zvýšila a vidím to růžově do budoucna. A jsme pořád v situaci, že z toho profituje ze všeho nejvíc cestující, protože to je to zaklínadlo, kterým se každý, kdo podporuje liberalizaci, zaklíná. Méně nákladů pro stát a více užitku pro cestujícího. Méně nákladů pro stát, to je princip těch soutěží. Zároveň mluvili jsme tady, ochraňme České dráhy, ale zároveň uvědomme si, že na to dáváme peníze ze státního rozpočtu, proto se soutěží. A samozřejmě cestující z toho těží. Ta kvalita těch služeb jde výrazně nahoru. Radim Jančura přišel s úplně novými službami. Když jsme v roce 2008 se snažili připravit České dráhy na tržní prostředí, tak jelikož tady vlastně nebylo, tak ty České dráhy to těžko vnímaly. Nebylo možné připravit České dráhy na tržní prostředí, dokud nepřišlo to tržní prostředí a ta konkurence. A pak ty změny začaly přicházet sami. Byly nové služby, České dráhy se tomu snažily výrazně vyrovnat a dařilo se jim to. Uhájili, bych řekl, velice dobře svůj prostor. A byť samozřejmě to klesá, ale to je přirozené. Na jednu stranu mi přijde hrozně vlastně zajímavé, že Michal Krapinec tady na začátku říkal, ano, já můj úkol je připravit České dráhy na liberalizovaný trh a na otevřený trh. Není tohle zadání, se kterým byste přišel téměř před 20 lety na České dráhy? Bylo to přesně tohleto zadání, bylo připravte České dráhy na otevřené tržní prostředí, ale jak už jsem říkal, dokud to prostředí neexistovalo, tak si České dráhy vnitřně nedokázaly připustit, že by něco takového vlastně mohlo nastat a nemohli se připravit na něco, co nevěděli, že bude. A vlastně po odtržení nebo odtržení rozdělení ČD a ČD Cargo, tak vlastně se muselo začít od účetnictví, museli začít řešit vlastně krajské smlouvy jako jednotlivé zakázky. Bylo to prostě úplně něco nového. Stejně tak ve vozidlech v těch letech byl ještě výrazněji starší vozidlový park, než je nyní. A vlastně všechny ty změny přišly až teprve, když přišly opravdu konkurenti Českých dráh a České dráhy byly donuceny vlastně se sami změnit. A myslím si, že se tohle to podařilo. Pánové, je 21 hodin a 30 minut. Velmi vám děkuji za všechny diváky Deníku z dopravy.cz za tuhle 90-minutovou diskusi. Našimi hosty byl ministr dopravy Martin Kupka. Děkuji moc, pane ministře. Díky za pozvání. Michal Krapinec, generální ředitel Českých drah. Za pozvání. Zakladatel a majitel RegioJetu Radim Jančura. Děkuji za pozvání. A také Jan Paroubek, ředitel státního podniku Cendis. Také děkuji za pozvání. A díky moc, že jste do toho s námi šli. Vám všem hezký večer a na viděnou při příštích trendech z dopravy.cz.